Prajem dobrý deň, vítajte pri sledovaní novej epizódy relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Podľa Ukrajinskej pravdy z Ukrajiny denne odchádza 6 000 bráncov, ktorí by mali brániť Ukrajinu. Naopak v Európskej únii sa rozvíjajú teórie o tom, že by sme našich občanov únie poslali bojovať na Ukrajinu. O celej tejto téme budem hovoriť s bezpečnostným poradcom generálom Andorom Šándorom. Dobrý deň, vítajte. Hezký den, děkuji. Pán generál, na úvod jedna taká veľmi jasná otázka. Sú mladí muži na Slovensku, v Čechách, v Európskej únii dnes ochotní bojovať, alebo už sa budú len prezliekať za dúhových drakov? Tak já doufám, že všichni se nebudou převlíkat to, co jste naznačovala. A problém je, že my úplně nepřesně rozumíme tomu, co je bojovat za zem. Někdo si to mylně vztahuje k politickému systému nebo k politickému vedení. Já bych osobně taky nešel bojovat za politiky, kteří nás vedou do problému. Já to vidím bojovat za tuto zem, bránit tuto zem, že jdu hájit, chránit svoji ženu, svoje děti, svoji matku, svoje rodiče, prarodiče, svůj majetek a taky nějakou historii země, kterou máme. Nic jiného nemáme. Tohle to jsme dostali od našich předků a to bychom měli chránit. Ten problém je už dlouhodobý. Ten problém spočívá v tom, že ani žádná výchova ve školách vlastenectví, konec konců pojem vlastenectví je něco dneska pejorativního. Není to nic, co bychom cítili jako ten základní vztah k té zemi, ke které máme. A bohužel v České republice jeden ze dvou důvodů na základě členství v Alianci, proč jsme přišli k profesionální armádě, byl ten, že naši mladí muži a ženy nejsou ochotní bránit svoji zem. A aby se to nepletlo, tak jsme ještě přidali druhý, že nejsou fit. S tím jsme se spokojili a vůbec nás jaksi nepřekvapuje a neudivuje, proč vlastně to tak je. A je to podle mě velmi, velmi špatně. Vždycky budou někteří lidé, kteří z nějakých morálních, náboženských či jiných důvodů budou mít problém vzít zbraň do ruky, ale to bude marginální část. Obávám se dneska, že kdybychom udělali skutečně pěkný průzkum, tak bychom zjistili, že jsme na tom velmi špatně. V českém průzkumu středních škol asi 67% mladíků toto rázně odmítlo, že by šlo bojovat a chránit tuto zem. No ja vám môžem teraz kontrovať slovenskými prieskumami. Sú z roku 2022 z marca, z apríla, to je teda ten čas, kedy Rusko napadlo Ukrajinu. Prieskum Slovenskej akadémie vied z roku 2022 na otázku, ak by bola na Slovensku vojna, boli by ste ochotní bojovať za svoju krajinu, kladne odpovedalo 27,5% respondentov, záporne 37% respondentov. Agentúra Focus urobila ešte lepší prieskum o mesiac na to, ktorý publikovala v máji 22, kde len 13% Slovákov by v prípade vojenského napadnutia krajiny zobralo zbraň do ruky a išlo by bojovať. Tretina by z krajiny jednoducho odišla. Focus išiel tak ďaleko, že riešil aj, ktorí voliči ktorých politických strán majú aký postoj. Pre odchod z krajiny, v ktorej by bola vojna, sa najviac rozhodovali voliči Progresívneho Slovenska až 52%, potom Slobody a Solidarity 39%, potom to boli voliči strany Sme rodina, Republika 34%, KDH 33%. Z elektorátu Oľano by odišlo len 26%, z Hlasu 29%, zo Smeru len 15%. Čiže toto sú nejaké preferencie, nejaké postoje aj postavené na tom, že koho kto volí. Ale teraz, keď sa na to pozrieme tak prakticky, moji diváci podľa štatistickej vzorky sú v tom veku, kde by podľa prieskumu išli chrániť krajinu, pretože mladí muži alebo muži do 40-ky by radšej nešli bojovať a muži nad 40 až do 60 by bojovať išli. Toto je zhruba môj divácky nejaký potenciál a práve títo ľudia si ešte pamätajú, že keď mali 18, po skončení strednej školy učňovky alebo teda po vysokej škole, kde mali tie vojenské katedry, veď to si aj vy pamätáte, išli na základnú vojenskú službu. Tá sa zrušila u nás aj u vás v roku 2005. Otázka je, že bol to dobrý nápad ju zrušiť a otázka druhá, bude dobrý nápad uvažovať nad jej znovu zavedením trebárs? Tak já si myslím, že s ohledem na dobu, ve které jsme zrušili
povinnou vojenskou základní službu. Byli jsme a jsme stále členy Severoatlantické aliance a s ohledem na moderní zbraňové systémy se základní vojenská služba v tom, jak ji pamatujeme, zdála přece jenom trochu nevhodná a nechci říct zbytečná, ale nedávala odpověď na to, co jsme chtěli. Otázkou je, zda vytvoření aktivních záloh, tak jak je to v České republice, kdy jsme si stanovili 5000 mužů a žen, které jsme nikdy nedosáhli, jestli je to dost nebo málo, a možná nějaký doprovodný výcvik obecně by býval nebyl od věci. Té druhé části vaší otázky, dneska si můžeme povídat, co chceme o tom, že bychom chtěli. Otázka je, zda vůbec můžeme. My totiž, a předpokládám, že na Slovensku to bude stejné, nemáme žádná kasárna, do které bychom ty nové brance umístili. Nemáme žádné zbraně ani bojovou techniku. Co jsme mohli, to jsme předali na Ukrajinu. Nemáme asi dostatek uniforem. Potom se vtírá otázka, co by tam ti lidi dělali. Já bych skutečně nechtěl vidět to, co si pamatuju z těch záběrů z historických, kdy se Británie připravovala na invazi Hitlerova Wehrmachtu a kdy britští mužové pochodovali v civilních hadrech a měli místo zbraní košťata. Myslím si, že něco takového asi bychom nechtěli zažít. A pak je ta kardinální otázka. Pokud bychom se k tomu rozhodli, kdo to zaplatí a z jakých peněz, z jakých kapitol státního rozpočtu to vezmeme. Myslím si, že víte, pokud přijmeme fakt, že na základě agresivní ruské vojny Rus je agresivní imperialista, který po dobytí Ukrajiny půjde dál, no tak pak jako logickou odpovědí na to musí být odvody a zavedení nějaké formy základní vojenské služby, jinak jsme neautentičtí, jinak jsme nedůvěřiví a nejenom Rus, ale žádný náš potenciální protivník si z nás nebude dělat těžkou hlavu, když bude vidět ty rozdíly mezi tím, co říkáme a tím, co děláme. Já si opravdu myslím, že kardinální otázkou pro bezpečnost Evropy je položit si tu otázku, jestli skutečně Rus chce dobít celou Ukrajinu, jestli chce jít dál na západ, pak nemáme jinou možnost, než zásadně zbrojit, anebo jestli Rus chce zachvátit nějakých možná až 40% ukrajinského území a pak se zastaví. To bude také mít jiný vliv na to, co chceme udělat. Měli bychom si to odideologizovat a měli bychom se na to skutečně podívat střízlivýma očima a snažit se tu otázku si opravdu odpovědět správně. Jinak uděláme spoustu špatných rozhodnutí, která nás budou stát spoustu peněz. No to ste teraz povedali presne, že treba si odpovedať na otázku, že čo chce Rus. Či chce ísť na tú východnú Ukrajinu a tam sa zastaví, či chce celú Ukrajinu, či sa zastaví až niekde opäť v Berlíne, alebo v Paríži, alebo v Bielom dome. To teraz otázka je, ale my sme videli, že boli stretnutia lídrov európskych. Najprv parížské stretnutie, ktoré organizoval francúzsky prezident Emmanuel Macron. Tam už padli zaujímavé úvahy nad tým, že teda mobilizovať, respektíve poslať vojakov na Ukrajinu alebo neposlať. Ono na začiatku to vyzeralo, že sú to len hoaxy, o tom, že sa uvažuje o nejakom posielaní európskych alebo ľudí z členských štátov Európskej únie bojovať na Ukrajinu, ale váš premiér teda bol taký pomerne jasný, pán Fiala. Tomu sa to celkom pozdávalo. Slovenský premiér naopak povedal nie a práve jeho obvinili, že teda hoaxuje, že si vymýšľa a zbytočne robí nejaké scény, ale dnes Politico priniesla, teda nebudem Politico spochybňovať ako zdroj, kde estonská premiérka Kaja Kallasová naznačila teda, že by bolo možné vyslať pozemné jednotky na Ukrajinu. Dokonca povedala, že západní lídri nesmú vylúčiť vyslanie pozemných jednotiek na Ukrajinu.
A rovnako tak sa vyjadroval aj litovský minister zahraničných vecí Gabrielius Landsbergis, ktorý povedal, že je vďačný za tú diskuziu, ktorú otvoril Emmanuel Macron a dodal, že nič nemožno zmiesť zo stola, žiadnu možnosť nemožno odmietnúť. Ako sa pozeráte na tieto vyjadrenia európskych lídrov, na to, čo vlastne padlo v Paríži u Emmanuela Macrona? Tak je potřeba říct, že Emmanuel Macron v duchu ozvěn z Washingtonu, že Donald Trump opět bude zpochybňovat alianci, má takový pocit, že by vytvořil nějaké euro na to a jako novodobý Napoleon by jaksi se postavil do čela této organizace. Myslím si, že to PR, které si tím chtěl vytvořit, nebylo příliš šťastné. To za prvé. Za druhé, účast Spojených států na této konferenci, kdy přišel jenom náměstek ministra zahraničních věcí pro Evropu a Euroázii, tak to je jasná ukázka toho, jak to vnímají Spojené státy. Já rozumím Pobaltí, rozumím Polsku z historických zkušeností s Ruskem, že se bojí. Na druhou stranu tenhle strach by nás neměl přivést tam, kam nechceme jít. Jinými slovy říkat, že je dobré vyslat vojska evropských členů NATO do prostoru Ukrajiny je velmi nebezpečná politika. Představa, že v Moskvě si to přečtou jako bilaterální záležitost Estonska a Ukrajiny nebo Paříže a Kyjeva, je naivní. A pokud by Francie poslala nějaká vojska na Ukrajinu, tak to Putin bude považovat za věc NATO, nikoliv Francie. A pak v tom případě, a umím si představit, jak v Bílém domě asi toto vnímali, to vtahuje Ameriku přímo do toho konfliktu. Těžko se Spojené státy budou koukat na to, že po vyslání francouzského kontingentu a nějakého úderu Rusů třeba na místo, odkud ti Francouzi byli posláni, že to je věc bilaterální. Moskva, Paříž. Jinými slovy, tohle je poslední, to, co by chtěli Američané, a už obzvlášť v době předvolební ve Spojených státech. Je potřeba si ale, Anka, říct, že je naivní si myslet, že na území Ukrajiny nejsou žádní vojáci Evropy. Konec konců Olaf Scholz se asi, myslíme si, že nechtíc, prořekl, když označil, nebo připustil, nebo řekl, že britští vojáci pomáhají Ukrajincům odpalovat střely Storm Shadow na území Ukrajiny, takže to je něco, co ty Rusové samozřejmě také vědí. A potom mi to přijde úplně zvláštní. Tak vy jste to řekla v tom úvodu. 6 000 Ukrajinců denně odchází z Ukrajiny. Nevím, od kdy to je začínáno počítat. 650 000 bojeschopných nebo ve věku, kdyby mohli bojovat, je na území západní Evropy a v žádném případě nemá zájem se vrátit. A navíc my ani nemůžeme na základě konvence z roku 1992 poslat zpátky. My jsme mohli složitě dokazovat, že ten, který utíká před vojnou, že si sfalšoval nebo koupil modrou knížku a podobně, tak oni budou tady a my půjdeme tam. Já tomu jako úplně nerozumím, jak ti politici vůbec přemýšlí. A skutečně, jako dneska si člověk musí říct, kde jsou ti politici typu Adenauer, de Gaulle, lidi, já tady nechci všechny jmenovat, kteří byli státníci a uměli přemýšlet o té Evropě a o tom světě. A dneska všechny ty Lejenové a já nevím, jak je pojmenujete, ta druhá a třetí kategorie, která nás opravdu tlačí do konfliktu, ve kterém přece nechceme být. To neznamená, že nebudeme Ukrajinu podporovat, co to jde, má-li to smysl v tom, aby skutečně dokázala nějak tomu Rusovi jaksi vzdorovat, ale jestli opravdu chceme do velkého konfliktu s Ruskem, tak tohle je přesně ten recept na to. My jsme nepochopili to, a to není, že bych to obhajoval, ale my jsme nepochopili to, jak Rus vnímá svoje vlastní ohrožení
Můžeme si myslet o tom, co chceme. On to tak vnímá a tak se na to musíme dívat. A tohle to mně přijde jako opravdu velmi, velmi nebezpečné. Ano, Rusové za Sovětského svazu vždycky hrozili atomovými zbraněma. A přesto bychom měli uvažovat, že tohle to je jiná situace. Měli bychom to brát vážně. A je zvláštní, že ty debaty se o tom vedou takhle všelijak se to jakoby prostřeluje jako různé balónky podobně. Ten trend mi přijde velmi nebezpečný. Když si vzpomeneme, před 2 lety Němci by poslali ešusy a přilby na Ukrajinu. Dneska jsme v situaci, kdy tam poslali tanky. Celý se to posunuje a to mi přijde z hlediska trendu velmi nebezpečné, abychom se skutečně neocitli tam, kde bychom v skutečnosti nechtěli být. Dobre, čo vy ste teraz povedali, že ako to ten Rus vníma, možno to skúsme nejakou 1-2 vetami povedať, čoho všetkého by Rusi boli schopní v prípade, že by sa Európa rozhodla vstúpiť do vojny na Ukrajine oficiálne. Hovoríte, že Briti sú tam dobre, ale je to také neoficiálne, ako že vieme o tom, ale nevieme o tom, nejako sa to veľmi nerozmazáva. Ale to, čo hovorí Emmanuel Macron, to, čo hovorí estonská premiérka, to, čo hovoria aj váš premiér Fiala, napríklad by teoreticky asi aj nebol proti. On sa vyjadroval tak, že ako vyšlo z toho, že je ochotný, alebo bol by nad tým ochotný uvažovať. No čo by urobil ten Rus? Čo, hodil by atomovku? Alebo nechcem teraz šíriť poplašné správy, hej? Len tak úplne racionálne sa pozerajme na jadrovú veľmoc, ktorá nejakým spôsobom sa dostane do konfliktu s Európskou úniou. Já si myslím, že v tuto chvíli problém jaderných zbraní v tom, jak ho vnímáme, to znamená ty strategické, zničující svět, ty asi ve hře nejsou. Ty taktické, ty mají dneska ekvivalent v termobarických zbraních a podobně. Ty taktické jaderné zbraně mají ten psychologický účinek, kdy vlastně to lidé vnímají velmi, velmi silně. Já si umím představit úder, a nevím odkud, ale umím si představit úder kam. To znamená, teď si vymyslím, pokud by z Marseille, a teď si vymýšlím, odešla brigáda francouzských vojáků bojovat na Ukrajinu, tak si umím představit úder na Marseille. To si úplně umím představit. Umím si samozřejmě představit úder na ty francouzské vojáky. V každém případě je to nebezpečná, velmi nebezpečná eskalace celého problému, protože i tím, že my říkáme, že bychom tam poslali ty vojáky, tak i připouštíme úplně nahlas, že vlastně bez ohledu na to, jak Ukrajinu podporujeme, tak vlastně vidíme, že nemá šanci. Nejsme jí schopni dát dostatek munice a zbraní, nemá ten potenciál lidský, tak to chceme nahradit my. Já si opravdu nemyslím, že to je dobře. Ti Rusové mohou dělat řadu věcí, ale že by to teď ještě bylo ve fázi použití strategických jaderných zbraní, to už by samozřejmě znamenalo úplně něco jiného, ale my nevíme, jak oni mohou reagovat a Putin to řekl několikrát, že Ukrajina je pro ně zásadní bezpečnostní ohrožení. My si o tom můžeme myslet, co chceme. My víme, že z Ukrajiny by neútočil nikdo do Ruska, ale to není podstatné, co víme my. Podstatné je, co si oni myslí, anebo oni říkají, že na základě toho jednají. Okrem toho stretnutia v Paríži bolo ešte jedno stretnutie a to je stretnutie lídrov V4. Tam sa tiež ukázala taká pomerne zaujímavá situácia, kde v tej prvej tlačovej konferencii, ktorú mal český premiér a poľský premiér, bolo to také veľmi vymedzujúce sa voči Ficovi, voči Orbánovi, akýmsi spôsobom, ako keby proste boli dve časti tej V4. Potom na tej spoločnej tlačovke bolo vidieť, aj to priznali, že teda áno, nerozumieme si napríklad v téme Ukrajina, alebo nezhodneme sa v téme Ukrajina, ale v iných oblastiach sme schopní spolupracovať, musíme spolupracovať. Ako vidíte V4, ako vidíte ten názorový rozdiel, lebo to sú naozaj úplne iné politické partie, ktoré vládnu v Maďarsku, na Slovensku a ktoré ovládajú Česko a Polsko? Pro mě je V4 mrtvý kůň. Ani Poláci už nás neberou. Mám takový dojem, že Tusk tu byl možná jenom proto,
aby tu byl, ale to Polsko hraje úplně někde jinou roli. Já sleduju Roberta Fica i Orbána, ne samozřejmě 24 hodin, ale oba jsou to zdatní politici, kteří ve svých vyjádřeních rezonují názory voličů, což svým způsobem je politika a vědí dobře, že těmi svými postoji si udržují tu voličskou podporu. Co je špatného na tom nechtít jít do války? Konec konců Robert Fico i tu svoji rétoriku předvolební zmírnil ve vztahu k pomoci Ukrajině. Ale dovolte mi říct jednu věc k tomu. My jsme jako Západ odvážní jenom vůči těm, na které si můžeme dovolit. V zásadě Robert Fico, a to není nic ve zlém, je premiér nepříliš silné země, tak jako Orbán, ale co dělá Erdogan? Erdogan je prezidentem Turecka, členské země Aliance, a si dělá, co chce. Neslyšel jsem jedno jediné slovo kritiky za celou dobu, že by se Erdogan měl chovat jako prezident členské země Severoatlantické aliance. Dokonce, jestli se nepletu, 12. března budou s Putinem jednat o problematice zase vývozu ukrajinského obilí. Žádné výkřiky o tom, že je mezinárodní zatykač a že by Erdogan měl zatknout Putina. Jako ta Evropa je strašidelně pokrytecká, strašidelně. A jako to přece všichni musí cítit, jak se chováme, jak se vlastně sebe zničujeme. Prostě my jsme přece spolek zemí, který stojí na nějakých principech liberální demokracie. A to, že mám jiný názor, přece není nic, co by opravňovalo nazvat někoho, že je proruský idiot nebo něco podobného. A všimněte si, že je symptomatické, že pokud přestanete mít argumenty, jak vyvracet názor někoho, tak si okamžitě pomůžete s urážkami. To je strašný, co se tohle vůbec vlastně jakoby děje tady. To přece už je úplně za čáru, ale to není jenom u nás, u vás, ale to je i v Americe. To prostě a za pomocí mainstreamových médií se z tohohle stává neuvěřitelný paskvil. A ten základ tomu, čemu říkáme demokracie, výměna názoru, svobodná diskuze, která jenom může přinést to správné řešení, to jsme úplně potřebovali. Jinými slovy, já můžu proti Robertovi Ficovi říct, že to jeho nedělní vystoupení bylo dramatické, svolat k tomu bezpečnostní radu bylo dramatické, ale ukázalo se, že úplně nebylo od věcí, kdy řekl něco dopředu, co možná neměl říct, to já nevím. Orbánova politika je relativně stále konzistentní. Nikdo nekritizuje Rakousko, že odebírá ruský plyn. Konec konců my ani nevíme, čí plyn odebíráme. To nikdo nepozná, čí ten plyn je. Jak se to překupuje přes ty překupníky. No je dosť možné, že v každom tom kubiku, ktorý prichádza aj z iných zdrojov, je ruská molekula. Hej? To sa nedá vylúčiť. Přesně tak. Takže přestaňme být pokrytečtí a řekněme si, jaký je endgame, co je cílem toho snažení jaksi v Ukrajině. No a jak jsem řekl, V4 je pro mě bohužel mrtvý kůň, protože to mohl být jediný takový základ toho, abychom čelili společně silné Francii a silnému Německu v Evropské unii. Ďakujem pekne, že ste si našli čas. Ja nemám čo dodať. Ešte raz srdečne pozdravujem do Čiech. Dovidenia. Mějte se krásně a všechno dobré. Naschledanou. Děkuju. No a mojím hosťom bol dnes generál v zálohe a bezpečnostný poradca Andor Šándor. Dovidenia pri ďalšom dieli relácie Teraz takto s Ankou Žitnou.